Dobrý den, vážení diváci. Majetkoprávní odbor Městského úřadu Tachov a bytová komise Rady města Tachova upozorňují žadatele o městský byt na povinnost aktualizovat svoji žádost o nájem bytu do termínu 30. listopadu 2016. Údaje uvedené v žádosti o byt, včetně jejich změn, je nutné aktualizovat písemně v uvedeném termínu, jinak bude žádost o byt vyřazena z evidence k datu 31. prosince 2016. Informace je možné získat na majetkoprávním odboru Městského úřadu Tachov. Dále připomínáme, že jsou vyhlášena celkem 3 výběrová řízení, a to na vedoucí finančního odboru Městského úřadu a 2 místa na úředníka nebo úřednice odboru sociálních věcí a zdravotnictví Městského úřadu v Tachově. To je pro dnešek vše, děkuji za pozornost a příště se těším na viděnou.